Rovnice řešená s radou Část čtvrtá Ze zprávy o odposlechu telefonních hovorů s Aše, který se podařilo chebské policii zajistit, vyplývá, že od okamžiku příjezdu vyvinul Henleinovský štáb Aši horečnou činnost. Henlein s Frankem a ostatními předáky SDP se večer radili, zřejmě o dalším postupu strany v hodinách krize, a čekali na členy Ransimenovy mise, kteří slíbili, že ještě v noci přijedou za Henleinem. Současně roztočili na plné obrátky mlín nabubřené, nabubřelé propagandy. Podle tiskových informací, podaných přes Cheb agenturám, došlo v Chebu prý ke strašnému masakru, při kterém bylo zraněno několik set osob, Hlavně dětí. Tyto zprávy tlumočil osobně Karl Hermann Frank. Je ovšem pravděpodobné, že 13. září večer se jednalo v Aši hlavně o dalším průběhu a výsledcích povstání. Nacistická spravodajská služba nedodávala, nedodávala právě radostné zprávy. Do Karlových varů dorazily totiž jednotky první motorizované brigády. Do Falknova přijel odpoledne 13. září předvoj čtvrté motorizované brigády. Jednotky SOS v ohrožené oblasti zaujaly bojová stanoviště v bezprostřední blízkosti hranic. Na silnicích a křižovatkách kontrolovali vozidla i chodce vojenské hlídky. Do k povstání se sjížděly četnické pohotovostní oddíly s vojenskými posilami a kurírní služba henlajnovců hlásila již značný počet zadržených spojek a ještě se objevily tanky. Jednotlivé čety projížděly širokým údolím a jen hřmot tankových pásů v ulicích a na náměstích vyvolával u německého obyvatelstva nepředstavitelnou paniku jak bylo například hlášeno z velkého leď sebe. Skutečně, ani jediná radostná zpráva nedošla večer 13. září do Aše. Puč byl potlačen. Jen v severních Čechách ve Varnsdorském výběžku ještě dozníval. Zpětné obsazení několika povstaleckých vesnic, především Švanderbachu, československým vojskem a jednotkami SOS se mohlo stát otázkou několika příštích hodin. Ze strát, které povstalci utrpěli, bylo možno jen s největšími obtížemi vykouzlit masakry české soldatesky, přičemž objektivní spravodajové vždy dávali vinu henlajnovským počistům. Jedinou rozumnou reakcí politického vedení SDP mohlo být další vyjednávání s československou vládou a troubení k ústupu. Henlein se však rozhodl pro pravý opak. Zaslal vládě ostré ultimátum, podepsané KH Frankem. <těk> Text ultimáta se podařilo chebské policii odposlechnout ještě při jeho zadávání z Aše do Chebu na haupštele SDP, která nebyla dosud obsazena. Tamnější policejní ředitel, doktor Jakl, jej okamžitě hlásil do Prahy. Jménem Konráda Henleina sděluji vám, pane misterský předsedo, toto. Následovali čtyři požadavky, obsahující v podstatě: za prvé, i hned odvolat stané právo. Za druhé, okamžitě odvolat z pohraničních okresů státní policii a výkon policejní moci přenést na starosti na starosty, to je na členy SDP. Za třetí, činnost četnictva a složek SOS omezit na rezortní službu. Za čtvrté, vojáky stáhnout zpět do kasáren. V závěru ultimáta nechyběla ostrá výhrůžka. Cituji. V případě, že tyto požadavky sudeckých Němců k obnovení normálního stavu za něhož je možno jedině vyjednávat, nebudou během šesti hodin přijaty, nařízeny, zveřejněny a zejména rozšířeny rozhlasem, odmítá vedení sudeto německé strany jakoukoliv odpovědnost za další vývoj. Odpověď měla být zaslána do Aše, do kanceláře Konráda Henleina. Tam očekávali netrpělivě ještě zprávu o příjedu, příjezdu rancimenových pověřenců. Než však dorazili, měl kornát Henlein důležitý rozhovor. Z Norimberka jej volal Adolf Hitler. Hitler se o ultimátu dozvěděl z praského vyslanectví od Henkeho. <kly> Sám nejlépe znal příkaz, který dal Henleinovi. Jediným řešením bude připojení pohraničních území Československa ke Třetí říši. Československá vláda, další jeho podmínka, nemůže podobné ultimátum přijmout. Žádná vláda na světě by je nepřijala. nepřijala. Znamenalo by to naprostou kapitulaci, říkal v rozhovoru Hitler. Znal mínění Henleina Franka a úzkého kruhu jejich nejbližších spolupracovníků. Ale co řeknou ostatní? Byl nesmírně spokojen, když uslyšen Henleinovo sdělení, co udělají, zůstane li ultimátum bez odpovědi. Rozpustíme delegaci, přerušíme jednání s vládou. Henleinovi tato zpráva vynesla Hitlerovu upřímnou pochvalu. Hitler byl pro každé zhoršení situace. Krátce po 11. hodině v noci vkročila do kanceláře doktora Dunovského na policejním ředitelství v Karlových Varech neohlášená návštěva. Z předložených dokumentů bylo patrné, že jde o členy Ransimenovi, Mise, Hendersena, Gvatkina a Peto. Doktor Dunovský byl nočními hosty nesmírně překvapen. Jdete se snad, pánové, přesvědčit o vývoji situace? o nutnosti zásahu našich bezpečnostních orgánů? Chcete ještě teď, v noci, odjet do povstalecké oblasti zprostředkovat jednání? Gvatkin jej netaktně a neslušně přerušil. Potřebujeme od vás civilního policistu, který by nás doprovodil do Aše. Ještě v noci musíme mluvit s Konrádem Henleinem. Zemský úřad tentokrát neotáhl z odpovědi ani minutu. Doktor Dunovský obdržel příkaz urychleně členům mise vyhovět. V Aši ubíhaly vyčerpávající nervózní hodiny. Na podrobnostech již nezáleží. Stačí uvést, že ráno 14. září telefonoval Gvatkin do Prahy, že v noci mluvil s KH Frankem a ráno při uvidí Henleina. Tlumočil požadavky sudeťáků. Známé čtyři body předané vládě. Podle Franka měly být československou vládou nejen přijaty, ale také i hned provedeny, protože jinak by se žádný představitel STP do Prahy k jednání nedostavil. Pražská vláda však mlčela. Hodža v zásadě splnění požadavku za určitých okolností neodmítal, ale ministři nechtěli o takovém ultimátu vůbec jednat. Na podobnou nehoráznost se skutečně nedalo odpovědět takovým způsobem, aby se v jednání s Henleinovci mohlo pokračovat. A to opět s nebezpečím, že za pár hodin přijdou s novou zámínkou a s dalšími nesplnitelnými požadavky. V tomto okamžiku Praha již do všech důsledků pochopila Henleinovskou taktiku stupňování požadavků inspirovanou Hitlerem. Bohužel nezvolila odpovídající protiúder pouze mlčel. Zpráva, kterou 14. září doktor Hodža obdržel z Chebu od Béma, pobočníka Konráda Henleina, proto nepřekvapovala. Konrád Henlein dnes přeskoušel s delegací určenou pro jednání situaci. Vzhledem k událostem posledních 48 hodin nejsou dány předpoklady pro další jednání ve smyslu dosavadního příkazu. Konrad Henlein proto zprostil delegaci jejího úkolu a poděkoval kamarádům Kuntovi, doktoru Rošemu, doktoru Petrsovi, doktoru Šikntancovi a doktoru Sebekovskému za obětavou činnost. K Aši se blíží tanky. Měli bychom nyní sledovat všechna ta kolečka vnitřní a zahraniční politiky, představující složité souostrojí, které 14. září nabíralo maximální otázky. O, otáčky. Podstatné je, vládní kruhy v Praze konečně souhlasili s rozhodný, rozhod, rozhodnějším zákrokem a ostřejším postupem podle pravomocí daných staným právem. Proběhly první prohlídky, zatýkání a rozpuštění Sudeteronše partaj jako protistátní organizace. Hitler rozhodnut jít v sudeto německé otázce do krajnosti, vyvinul maximální úsilí o rychlé vyhrocení situace. Rozhodl se řešit tuto otázku připojením československého pohraničí ke Třetí říši. Čekala ho však neli válka, pak chcela jistě řada těžkých jednání. <kly> Angličané a francouzi, ovlivnění různými proněmeckými rádci, uvažovali o nejpřijatelnějším kompromisu, ovšem na účet Československa. Henlein se svým štábem seděl dosud a v Aši. Jeden z posledních telegramů, které od 14. září bez jakýchkoliv obdíží odeslal, adresoval přímo Adolfu Hitlerovi. Můj vůdče. Včera jsem sdělil anglické delegaci, že obsahem dalšího jednání by mohlo být jen připojení k říši, a nikoli v 8 karlovarských bodů. Je pravděpodobné, že Chamberlain připojení navrhne. V případě, že byste svolil ke krátkému řešení, dovolil bych si předložit dva návrhy. Za prvé, žádné lidové hlasování, nejbrž okamžité odstoupení území s více jak 50% německého obyvatelstva, žádat dle klíče čítání obyvatel 1918. Za druhé, obsazení tohoto území během 24 hodin, maximálně 48 hodin, německými bojenskými oddíly. Ve chvíli, kdy tento telegram přebíral Selb a předával jej dále do Německa, hořela ji v aši štábu SDP půda pod nohama ne ovšem přičiněním tamní československé posádky. Síly a prostředky, které měl ažský okresní hejtman k dispozici, několik desítek četníků, policistů a družstva SOS, rozmístěná s notnými mezerami po odvodu celého výbožku, výběžku, nemohli překonat odpor stovek a tisíců FS manů. FS znamená Freiwilliger Schützdienst, Nebezpečí Číhal, číhalo i v bezprostřední blízkosti s Podle důvěrné zprávy, získané ze spolehlivého pramene, obsatila Sudeten Deutsche Legion obvod ažského výběžku a má prý rozkaz v případě zákroku proti SDP, Henleinovi či jeho štádu, štábu napadnout vojensky Československé území. Ažská policie ke zprávě dodávala, že legie je všestranně vyzbrojená a že i za předpokládané součinnosti s SOS a s pomocí chebské posádky se nelze proti podobné akci ubránit. A headline? O jeho posledních hodinách ažského pobytu 14. září vypovídal po svém zatčení v roce 1945 inženýr Franz Schreiber, poslanec SDP, který bydlel v nedalekém rozbachu. 14. září se prý dozvěděl, že část vedoucích představitelů strany bydlí v ažském hotelu Pošta a zbytek v Henleinově bytě v ulici Gerharda Hauptmana číslo 1919. Proto se tam prý za nimi rozjel. Do Aše však brzy po Schreiberově příjezdu dorazil ordner od kurírní služby s Jobovou zvěstí. Od Chebu se k Aši blíží československé tanky. Je docela možné, že se tato zpráva zakládala na pravdě. Všechny čety tankové roty 4. motorizované brigády byly v širokém okolí a některá z nich se možná přiblížila až k obvodu Aše. Ale z dochovaných dokumentů není patrné, že by čtvrtá motobrigáda nebo některý z motorizovaných oddílů přímo obdržel podobný závažný úkol. Schreiber při výslechu prozradil, že tato zpráva v Aši účinkovala jako povel k hromadnému útěku štábu dojče Partaj, včetně Henleina a Franka. Do Aše se včas vrátili i předáci, zdržující se tajně v Chebu. Schreiber u okresního vedení SDP osobně obstaral dva muže, kteří dobře znali spolehlivé přechody přes hranice a převedli do Německa celé hlavní vedení SDP. Zpráva Reisdender Leipzig Prohlášení Konrána Henleida, Henleina, které 15. září vysílala Lipská vysílačka, svědčilo o ostrém vyhrocení a pravých cílech Henleinovců. Kamarádi, vyzýval Němce Henlein, Odpovědnost před světem za události na našem území, které vyvolává protistrana, mají ti, kdož tam dali dopravit strojní pušky, tanky, obrněná auta. Docílili tím, že český národ nás potlačil. Naše další žití tam je nemožné, jen právo na sebeurčení je pro nás záchranou. Všechny možnosti jednání s českou vládou jsou nemožné. Předstupuji před vás a prohlašuji, že chceme svobodné sebeurčení a svobodné žití a chceme domů do říše. K tomu mě dopomáhají Bůh. Teprve po této relaci 15. září ve 20 hodin 10 minut, ažský policejní zpráv se potvrdil, že Henlein uprchl do Bavorska. Hlásil, že se k němu dostavili místní představitelé SDP, okresní vedoucí, tedy Becirk, Leiters, Ritter a Orts. Leiter to je místní vedoucí SDP, Geipel a předali mu navštívenku KH Franka, na kterou druhý muž z německé strany vlastnoručně napsal. Dokud Konrad Henlein bude odmítán se svými požadavky, které vznesl, to je, aby byli odvoláni všichni státní policisté, čeští zaměstnanci, četníci a vojáci a tyto požadavky nebudou splněny, nemá Konrad Henlein žádnou příčinu s československou vládou vůbec jednat. Důvod zaslání tohoto nabubřelého vzkazu je nejasný, zvláště po porovnání s Lipskou relací. Po rozpuštění delegace a striktním odmítnutí jednání mohla tato podmíněná navídka znamenat jediné. Vedoucí SDP si přece jen chtěli ponechat po otevřenou branku k návratu do Československa. Zřejmě teprve v Německu se Henlein a Frank přesvědčili o úplném krachu první etapy povstání a netušili ještě, jakou ota odezvu vyvolají jejich další opatření. Svým útěkem do Německa ztratili poslední stopu nezávislosti a z politických představitelů sudeckých Němců se stali pouhými bezprostředními nástroji Hitlerovy politiky. Ale ani Hitler je zřejmě příliš nechválil. Zejména po dešifrování zprávy německého vyslanectví v Praze zaslané vrchnímu velitelství brané moci. Rozšíření zprávy, se tam uvádělo, že vedení SDP uprchlo, zapůsobilo na území německé menšiny drtivě. Československá vláda je v současné době skutečným pánem situace, zvyšující se české sebevědomí, ostré odmítání plebiscitu v tisku i v rozhovorech. Zpráva došla do Berlína teprve 17. září, ale skutečnosti, které sdělovala, hlásili všechny nacistické služebny po celém obvodu Československého pohraničí. O jednání s Henleinem ztratila zájem i Československá vláda. O jednání i o jeho osobu. <těk> Byla přijata dokonce opatření pro případ, že by se snad chtěl dobrovolně vrátit. Tento důkaz později nacisté sami zařadili do publikace Fonder SDP in NSDAP Utržek papíru, ukořistěný později na které si četnické stanici v ažském výběžku s následujícím sdělením. Pozor! Kdyby Konrad Henlein nebo poslanec Hermann Frank se chtěli vrátit na území Republiky Československé, nebuďtež na území puštěni. Věci věnujte pozornost a kladné poznatky hlaste i hned telefonicky. Četnictvo až. Ještě jednou. 16. září přišel k policejnímu správci doktoru Karlovi v Aši <coughs> Becirx Leiter Autoriter. Prohlásil, že se dává k dispozici. Ostatně prý ví, že bude tak jako tak zatčen. Vypověděl o panice, kterou vyvolalo Henleinovo prohlášení v Lipském rozhlase. Celé rodiny jsou připraveny uprchnout do Německa, Jakmile se v Aši objeví první českoslovenští voják. Bojí se. On také. Byl překvapen, když se po další rozmluvě směl vrátit domů. Na zítří, 17. září, orgány finanční stráže vraceli od hraničních přechodů holoučky Němců, dožadujících se povolení vstupu do říše. Jdou prý na práci, pro výplaty, Kolik jen záminek museli příslušníci stráže vyslechnout. Nakonec okresní hejtman z Aše vyjednal, aby bylo vůči Němců na přechodech postupováno benevolentněji. Bál se prý incident, pak část zájemců skutečně překročila hranice. Právě oni byli za několik hodin zárodkem prvních rod sudety německého Freikorpsu vláda začala v pohraničí opět ztrácet vzácnou devizu, získanou v okamžiku, kdy se rozhodla krásné akci proti povstalců. Nacisté si nevážili jakéhokoliv ústupku, nechápali je jako projev dobré vůle, ale jako slabost Československa a jeho mocenských orgánů. Ažská nultá hodina na ciferníku zářijových událostí uplynula. Městečko ztratilo význam, který několik desítek hodin po Hitlerově projevu mělo. Jestliže se o týden později znovu intenzivně mluvilo o ažském výběžku, tak proto, že jím vedl první nápor úderek sudetěm Freikorpsu a postalci se ho zmocnili s pomocí jednotek SS téměř celého. Ale to se již ručičky zářivých událostí okus posunul. <kly> Šváderbach mlčí. Hlídka strážmistra Bayera. Pět minut po desáté hodině dopoledne se z rozjezdové plochy Karlovarského letiště u Olšových vrat odlepily podvazky dvou stíhaček. Strážní přidělení sem včera od velitelství rychlé divize sledovali, jak letouny míří k obloze. První stíhačka po přeletu nad Falknovem zamířila k Chebu. Chvíli kroužila nad Mariánskými lázněmi, a pak zamířila zpět k letišti. Její pilot, kapitán Svozil, mávil jen rukou. Nic zvláštního. Je tam klid. V druhé B534 na kurzu Cheb Mühlbach Kraslice letěl strážmistr Bayer. Pozoroval na zemi černé tečky zmenšených lidiček. Pobíhali, dívali se k obloze, a vstekle hrozili pěstmi červenomodrému, červenomodrobílému terči na křídlech, trupu i na kormidle. Když stroj prudce mířil k zemi, spěšně se schovávali. Zářivý vítr rozehrával ve výstuhách křídel dvoupošníků obvyklou monotonní píseň výšek. Vesnice pod letounem, po které se smíkal temný stín stroje, zmrtvěla. Strážmistr Bayer letěl nad Švardem, šv Kousek za silnicí, podle které se orientoval, vedla již státní hranice. Po pravici mu zůstávaly kraslice. Sklopil letou k zemi a s namířenými kulomety nalétával proti baráčku mlemujícím silnici. Zdálo se mu, že mu vytrskl vstříc roj blikajících bodů, ale nevěnoval jim pozornost. Vyrovnal páku, stáhli k sobě a namířil prudce obloze. Co viděl, stačilo. Jsou tam. Stále jsou tam. Stíhečka zmizela směrem k horní blatné. Přehnala se nad božím darem a klínovcem. Přesně v 11 hodin přistál Bayer na Karlovarském domácím letišti tamní četnické letecké hlížky lítky. Ve výkazu letu za první polovinu září 1938 přibyl nový zápis. 14. září středa, strážmistr Bayer, 10.05 až 11.00 hodin 55 minut B534-194 OK PAF Hlídkový let konán na rozkaz velitele rychlé divize. Podle sdělení velitele rychlé divize bylo na letoun ze Šváderbachu obsazeného Henlajnovci stříleno. Od prvních výstřelů, které ve Šváderbachu padly, uplynulo necelých 24 hodin. Pět proti čtyřem tisícům. Statistika z roku 1938 o této pohraniční obci v Kraslickém okrese prozrazuje, že v ní kromě pěti Čechů a 52 cizinců, většinou říjských Němců, žilo 3638 Němců. V posledním dějství československého dramatu Většinou příslušníků Henleinovi sudet Siddeutsche Partaj. Nebo sudeten Deutsche Partaj. Jiná starší statistika Zemského četnického velitelství z poloviny 30. let praví, že ze 4106 místních obyvatel je 60 Henleinovců, 25 komunistů, 10 křesťanských sociálů a 5 německých agrárníků. Kromě příslušníků finanční stráže je obyvatelstvo pouze německé národnosti, z velké části komunisti. A i jiní vyžadují bělost, upozorňuje hlášení četnictva z roku 1935. Tímto přípisem Zemské četnické velitelství zdůrazňovalo nutnost zřídit prozatímní četnickou stanici pro ochranu 4000 Němců, kontrolou 200 dělníků. Kteří denně na hlavním a pěti pobočných přechodech odcházeli za prací do sousedního Kligentálu, Brundébry a Saxenbergu v Sasku a vraceli se na najednou vyspáni nacistickou propagační literaturou, pohlednicemi a zpěvníky se zakázanými písničkami. Pochopitelně, že hlavní pozornost hlídek vysílaných dosud ze sousedního Silverbachu se upínala na činnost šváderbašských komunistů. Když se 28. června 1934 štávní strážmistr Hrádek dozvěděl, že se v domě Gustava a Emila Bauerfeindových šváderbašských zedníků sešlo několik členů strany podle sděleního informátora s největší pravděpodobností některého z členů sudetoněmecké Heimat z fronty, Přišli i dva komunisté ze sousedního Saska a on okamžitě zahájil pátrání. Měl však malý úspěch. Tvrdil, že si komunisté postavili hlídky a bratry před jeho příchodem včas varovali. Když vpadl hrádek k Bauerfindovým, zastihl společně s obecním strážníkem Sattlerem a starostou Kellerem jen oba bratry samotné. Při prohlídce nalezl sice několik stranických brožur a letáků, ale to byl příliš hubenýlov. Četnická stanice samozřejmě vyhotovila státnímu zástupci oznámení pro nic menšího než pro porušení zákona na ochranu republiky. Státní zástupce však na oznámení Silverbašské stanice z 3. července sdělil, že zabavený materiál nepředstavuje skutkovou podstatu, na kterou by se tento zákon vztahoval. Časopisy jsou prý staré a není prokázáno, že je bratři Bauerfeindovi, kteří ostatně popírali, že by byli členy strany, rozšiřovali. Tak štábnímu Hrádkovi nezbylo nic jiného, než znovu slídit. Sva Bürgermeister starosta, se dočkal vlastní stanice v obci 2. ledna 1936. Tenkrát ještě okresnímu hejtmanovi za tuto poctu pro Šváderbach vřele poděkoval. Musel přece neustále počítat se 14 stovkami věčně nespokojených nezaměstnaných, pro které zatím henlajnovští továrníci v širokém okolí nenalezli práci ani tehdy, když hromadně vstupovali do Sudetendeutsche Partei. Když se však 1. 5. 1938 rozšířila posádka četnických kasáren v prvním patře domu Václava Klíra v čísle 686 o další dva četníky a zemské četnictvé velitelství povýšilo na stanici na definitivní, starosta již takticky mlčel. Henleinovci na jaře zhrtli katolíky i německé agrárníky a přeběhl k ním i nejeden sociálně demokratický dělník. Květnové volby Henleinovci ve Schwaderbachu přesvědčivě vyhráli, ale nejen to. Sáhli i k prvním násilnostem. Bojkotu, vyhrůškám, terorizování svých politických oprotivníků, jejichž řady tály jako sníh na jarním sluníčku. Na sklonku leta 1938 patřil již Schwaderbach k pevným baštám Konráda Henleina. Vytrvávali jen nejvěrnější komunist. Musím popravě doznat, že v této pro nás kritické době Němci, členové komunistické strany, byli nám nedocenitelnými pomocníky. Udržoval jsem s nimi neustálý styk a informace, které jsem získal, byly velmi cené. Byli to odvážní lidé. Kdo zná Schwaderbach, ví, Žije je tam vrch zvaný Ashberg. Téměř v poslední stavění na tomto kopci patřilo občanu, jehož jméno jsem již zapomněl. Bylo asi 100 metrů od hranic a v této pohnu, těchto pohnutých dnech na něm vlála rudá vlajka. Vzpomínal tehdejší přednosta šváderbašského oddělení finanční stráže, vrchní respicient František Baudiš. Šváderbašská hodina H. V panceřových pokladnách na oddělení finanční stráže i na Četnické stanici bylo uloženo po jedné velké zapečetěné obálce označené heslem. Jen velitel stanice a přednosta oddělení věděli, že jsou v nich uloženy instrukce pro pohotovost dvou místních družstev stráže obrany státu pro zajištění hranic, a přípravu k ničení pohraničních objektů. 13. září je však ani jeden z velitelů družstev nerozpečetili. Proč? Později po válce se objeví verze, že místní antifašisté varovali obránce Šváderbachu. Měli z 12. na 13. září čekat provokaci. Velitel místní četnické stanice Praporčík Emilian Hrádek. Ano, ano, ten týž Hrádek, který před čtyřmi lety. Tak iniciativně slídil po německých komunistech, již nepotvrdí, zda jeho agentura podobnou zprávu skutečně získala. Před několika lety zemřel. Je ostatně zřejmé, že Hitlerův ohlášený projev na norimberském partajgetágu, to znamená sjezd strany NSDAP, 12. září večer musel být sám o sobě varovným signálem. Ze všech švarderbachských hostinců se tehdy ozývaly ryčné marše. V lokálech se svítilo dlouho do noci. Několik hloučků přešlo z dolního konce obce k hranici a vrátilo se zpět, ale proti celnici ani četnické stanici si Němci zatím netroufali. Noc z 12. na 17. září 1938 nebyla více ani méně klidnější než dny a noci posledních týdnů. Nic však nenasvědčovalo tomu, že příští den je posledním dnem naší činnosti ve Šváderbachu, vzpomínal vrchní respicien Baudiš. Časně ráno 13. září panoval na hlavním i vedlejších přechodech do dříše Čilíru. Kolem páté hodiny spěchali dělníci na raní šichtu do Sachsenbergu a Georgentálu, ale prout na hranici se netrhl ani po šesté. A co bylo nejzajímavější, odcházeli i ti, co v Říši vůbec nepracovali. Finančníci dobře věděli, že jsou členy nacistické polovojenské FS a docházejí občas do sousedního Klingentálu na výcvik, ale protože měli propustky pro malý pohraniční styk, nemohli je zadržet. Proč však odcházejí dnes v úterý? Mají snad opět apel? Za několik hodin se finanční strážníci měli dozvědět na svou ranní otázku krutou odpověď. FAS, FS mani si odešli pro zbraně. Zahranici je nacisté zařadili do bojových skupin, vydali jim zbraně, střelivo a ruční granáty, několik kulometů dokonce a odeslali zpět. Hodina H udeřila pro Šváderbach v jednu odpoledne. Před 13. hodinou jsem se vracel z pochůzky na celní úřad, abych jako každý den podal telefonické hlášení na inspektorát v Kraslicích. Na německé straně před celním úřadem byl zhluk lidí. Muži ve vysokých botách čekali u několika aut. Prošel jsem chodbou do své kanceláře v prvním poschodí. Za okamžik byl celý náš celní úřad obsazen ordnery. Já jsem byl přesilou přemožena odzbrojen. Mezitím již jiná skupina prováděla prohlídku mého bytu. Na chodbě zůstal jen jeden ordner jako stráž a já jsem nesměl sejít ani do přízemí. Mohl jsem jen oknem pozorovat následující události, vzpomínal Respicien Baudiš. Klasická státní policie hlásila 13. září ve dvě hodiny odpoledne Pražskému zemskému úřadu, že se přes Švadlbařský přechod vracejí henlajnovci, protože v německých závodech byla zastavena práce. Nevylučovala, že se mezi ně vetřeli i řízkoněmečtí příslušníci, ale ani slovem se ještě nezmiňovala o ozbrojené akci proti celnici. Zřejmě se povstalcům podařilo tuto činnost utajit. Krasiští policisté měli dost vlastních starostí, než aby prověřovali situaci v širokém okolí. O desáté hodině dopoledne se rozlehl městem kvílivý jakot sirén. Dělnictvo všech místních továren zastavilo práci a společně s německým obyvatelstvem se rozlilo po kraslickém náměstí. Ordneři v uniformách vyrukovali na křižovatky a řídili dopravu. Jen Češi a tamní židovští obchodníci si před nimi nebyli jisti ani na jediném kroku. Předpolednem vyrazili ordneři k okresnímu úřadu, a dalším úředním budovám. Ve vchodech se však chtě nechtě museli zarazit před napřaženými bodáky četnických lídek. 60 ordnerů pokřikovalo před kanceláří přednosti Bosáka na hlavním nádraží. Žádali vydání stanice. Příchod pětičlené hlídky však schladil horké hlavy a postalci se rozprchli. Po obědě přijel do města člen Rancimenovy mise, major Pret, vyšetřit nedávný incident, při němž byl v sebeobraně postřelen jeden z příslušníků místní organizace Henleinovy strany. Okresní hejtman Grossman se vzhledem k této nečekané návštěvě a neklidu na celém Chebsku a Falknovsku dohodl s předákem SDP štenvaserem, že státní policie nebude dočasně aktivní. Orneři <kly> však zneužili této nepřiměřené benevolence a obklíčili policejní úřad hustým kordónem vlastních lídek. Na stožáru u budovy zavlal prapor s hákovým křížem. Ani okresní četnický velitel, poručík Pergler, současně velitel krasnické jednotky SOS, který však bezprostředně po vypuknutí Henleinovského povstání onemocněl, nezískal o situaci na Šváderbachu přesné zprávy. Velitel tamní četnické stanice však neustále upozorňoval, pokud se telefon z pohraniční obce zcela neodmlčel, na podezřele živý ruch ordnerů v celé obci. Klasické četnictvo již zaznamenalo v širokém okolí řadu dalších střetnutí, k nímž došlo po Hitlerově řeči a okresní velitel se právě obával toho nejhoršího. Proto se rozhodl šváderbašskou posádku praporčíka Hrádka a strážmistry Moravce Jandíka, Jankovského a Kmenta posílit. Odpoledne 13. září vyrazil do ohrožené obce kombinovaný oddíl 13 četníků a 12 vojáků pod velením vrchního strážmistra z Karsinské stanice a zástupce poručíka Perglera Václava Fröhlicha. Velitel tehdejší posilové skupiny, vrchní stráž mistr Fröhlich, rovněž již nežije a nemůže proto o této výpravě do neznáma podat své svědectví. Zachovala se však jeho písemná zpráva o událostech, ke kterým 13. září po jeho odjezdu z Kraslic do Schwarz v Žváderbachu došlo. Cituji. Celková situace tehdy byla taková, že každé zakročení bezpečnostních orgánů vůči příslušníkům strany SDP bylo úplně nemožné. Příkaz okresního hejtmana Rady politické zprávy Josefa Grossmana byl takový, že obyvatelstvo nesmělo být bezpečnostními orgány provokováno, a vůbec se nesmělo proti ním, ačkoliv podnikali různé nezákonné činy, zakročíti. Ve Šváderbachu povolili československé úřady vyvěšení německých vlajek i na budově Československého celního úřadu a k tomu nařídili nechati věci klidný průběh. Finanční stráž byla již odzbrojena před naším příchodem.